Navzdory pesimistickým prognózám, že first person akce Stalker Shadow of Chernobyl vyjde měsíc a den po dokončení Duke Nukem Forever, udělal letošní březen všem škarohlídům pořádnou čáru přes rozpočet. Jak název čerstvě vylíhlé hry napovídá, ústřední postavou je Stalker, jakýsi novodobý zlatokop. Kořistí Stalkerů jsou vysoce ceněné artefakty rozeseté v zamořené zóně s napodruhé vybuchlou černobylskou elektrárnou v srdci, přičemž výkon řemesla jim stěžuje nejenom přítomnost radioaktivního záření, ale i nejrůznější fyzikální anomálie a obyvatelé zdejšího pokřiveného ekosystému. Náš hrdina bohužel trpí ztrátou paměti a jeho jediným majetkem je užmoulaná fotka v kapse odřených maskáčů. Prvořadým cílem je pochopitelně sesbírat střípky o svojí osobě a odhalit tajemství skrývající se za fotografií s nápisem Zabít Streloka. Odpovědi budete hledat v otevřeném světě, kde se po vzoru epických RPG touláte krajinou, potkáváte řady NPCček a se zájmem sledujete, jak to kolem vás vlastně funguje. A protože tohle není RPG, ale FPS, je hra v tomto ohledu zcela výjimečná a bezkonkurenční. Do questu za nalezením ztracené identity vás nikdo a nic netlačí. Se svým časem můžete v rámci možností libovolně nakládat. Ku příkladu lze přijímat zakázky v rámci vedlejších úkolů a zabíjet nepohodlné osoby nebo lovit zmutovanou zvěř. Díky kapesnímu PDAčku máte dobrý přehled o aktivních zadáních. Disponujete mapou a potřebnými souřadnicemi, takže potíže s orientací určitě nehrozí. Samozřejmě se lze bezcílně potloukat, pozorovat okolí a nebo si poslechnout pěknou písničku. Do náplně vedlejších misí patří mimo jiné hledání artefaktů a jejich doručování objednateli. Každopádně nic vám nebrání sbírat je sami pro sebe. Mají totiž jedinečné vlastnosti a dáte-li si je za opasek, docílíte například zrychlené regenerace organismu. Na druhou stranu nic není zadarmo a každý artefakt má vedle pozitivních účinků i nějaké ty negativní. Pokud se náhodou dostanete do oblasti s vyšší radioaktivitou, budete pochopitelně ozářeni. Naštěstí existuje všelék jménem vodka. Ale pijte ji s mírou. Při hledání artefaktů a vůbec při zkoumání zdejších zákoutí si ovšem musíte dávat pozor také na nejrůznější anomálie, které vás s radostí připraví o život. Jejich přítomnost sice lze detekovat pohledem, nicméně odhadnout hranice jejich vlivu je složitější. K tomu slouží tyto kovové šrouby. O tom, že anomálie není radno podceňovat, vás snad přesvědčí náš malý pokus. Tak či tak, jako u každé správné střílečky hrají první housle přestřelky a tím se pomalu dostáváme ke kameni úrazu. Ty ve Stalkerovi totiž působí, minimálně ze začátku, hodně zvláštně a docela trvá, nežli zdejšímu způsobu boje trochu přivyknete. Většina běžně dostupných zbraní je neskutečně nepřesná, a to i když pálíte v podřepu. Soupeřovo tělo navíc dost často pozře celý zásobník a jinam než na hlavu, tak nemá smysl cílit. S ohledem na velký rozptyl kulek se vyplatí střílet ve velmi krátkých dávkách, nebo raději po jednotlivých výstřelech. I z toho důvodu, že munice je vcelku vzácná a rychle dochází. To, co jsem uvedl, platí pochopitelně pro hraní na vyšší obtížnosti. Další podivnou věcí, co se zbraní týče, je jejich nevyvážená účinnost. Zatímco taková dvouhlavňová brokovnice představuje víceméně neškodné plivátko, u nože stačí jeden, dva radikální řezy a je po problémech.
Ačkoliv je soupeř neustále v pohybu, snaží se krýt a když na něho vystřelíte zprava, bude se vás zleva snažit obejít, nad průměrně inteligentními nepřišel. Možná proto, že občas nereaguje na vpád dozad a nechá se klidně kropit, jako by se nechumelilo. Bojovat budete nejenom s dalšími stalkery či armádními ozbrojenci, ale třeba v podzemí na vás číhají zrádní mutanti, jejichž nečekaný výpad dokáže pěkně vylekat. V tomto případě na nás bafli neviditelní blasakři. Stalkři, které potkáte, jsou většinou náhodně hozeni na mapu, aby se tu bezcílně procházeli a tu a tam s někým svedli menší bitvu. S řadou osob sice můžete hovořit, ale navzdory jiným jménům jsou jejich odpovědi stále stejné a prázdné jako jejich inventáře. Možnost obchodovat postrádá valného smyslu, a to nejenom kvůli omezené nabídce, ale též z důvodu, že většinu věcí seženete podstatně levněji od nebohých padlých. Živoucí svět s řadou individualit je tudíž pouhou iluzí. Co se nepovedlo u lidí, povedlo se alespoň u zmutovaných zvířat. Ta sice mají jen pár základních vzorců chování, ale to stačí, aby působila dojmem opravdovosti. V noci pěkně chrupkají, přes den se některé druhy pasou, jiné loví a jste-li poblíž, neváhají na vás zaútočit. Skvělé je, že pro ně platí stejné zákony. Pakliže se tedy dostanou do blízkosti anomálie, může je to stát dokonce život, minimálně však utrpí vážné zranění. Střídání denní doby vypadá úžasně a to též platí pro efekty počasí. Zatímco po ránu vás upoutá červeně zalitá krajina, během bouře budete s otevřenou pusou zírat na blesky ozařující okolí. Skutečnou lahůdkou jsou pak noční bojůvky, kdy hustou tmu krájí kužely světla z baterek a předměty vrhají zlověstné stíny po okolí. Grafika hry je vskutku parádní. Vše kolem vás vyhlíží nesmírně přirozeným a realistickým dojmem. Podmínkou je, abyste měli zapnuté dynamické osvětlení scény. Je to sice brutální žrout výkonu, ale schválně posuďte, jak markantní je rozdíl. Fyzikální model oproti tomu nijak nevyčnívá. Můžete hýbat akorát tak s barely či bedničkami, případně nějakým tím menším předmětem a to je asi tak všechno. Na druhou stranu prostřelitelné materiály typu dřevo a plech nebývají ani dnes samozřejmostí. Stalker je originální, atmosférickou a skvěle vypadající střílečkou a to navzdory faktu, že provedení přestřelek není úplně košer a NPCčkům tu nikdo nevtiskl slibovanou duši. Proto neváhejte a vzhůru do zóny.